dneska tady máme už všechny barvy. Máme tuhle, to je modrá, to je blbě vidět, a černou. No, ta černá je spíš jako fialová a já jsem si tady skladovala jako takovouhle žlutou. A už máme všechny barvy. No, všechny barvy kuliček mám. Takovouhle červenou, takhle. Pak tady máme takovouhle fialovou. Jakože fialová to je. No, ono to je jako černý ty kuličky, ale pak z toho máte fialovou kuličku. A tady jsou všechny ty kuličky. Nový, můžeš je dát tam ani taky. Třeba sem. Černý. Počkej, dáme to tam spát. Tak jo. Konec. Tak jo, ahoj.